Krásné chorály, barokní skladby, divadelní představení či výuka historických tanců, to vše již neodmyslitelně patří k valtické barokní noci. Valtici se tak alespoň na chvíli přenesli do konce 17. a začátku 18. století a navodili lidem historickou atmosféru. Celému večeru předchází letní škola staré hudby. Mezinárodní letní škola staré hudby jsou kurzy hudby, tance, zpěvu i divadla, které se odehrávají právě vždycky takhle počátkem července ve Valticích a sjede se sem stovky studentů, v tomto případě v letošním roce 350 studentů z celého světa. Celý týden probíhají kurzy pod vedením špičkových muzikantů z celého světa, nejenom muzikantů, tedy také tanečníků, zpěváků, kteří prostě vyučují a na závěr probíhá závěrečné vystoupení, na kterém se představí právě všechny třídy. Valtická barokní noc je tedy vyvrcholení. Valtická barokní noc se dá považovat za jeden z vrcholů tohoto týdne. Koná se třetím rokem a je to takový komponovaný kulturně společenský večer, který se koná v celém areálu zámku Valtice. Zeptali jsme se pana starosty, co pro Valtice znamená tato jedinečná kulturní událost. Letní škola staré hudby, myslím si, že je nedílnou součástí valtického kulturního léta. Letos se koná již 29. ročník, významně nás obohacuje. Myslím si, že v tu dobu, kdy se tady koná ten týden, vlastně celé Valtice zpívají a tančí doslova do písmene. Všude se ozývá hudba, každý večer se konají koncerty, a které jsou navštěvovány místními lidmi, žáky, posluchači, no ale samozřejmě i turisté, která vlastně turistická sezona je v plném proudu. Takže myslím si, že je to pevnou součástí Valtic. Valtická barokní noc byla zahájena úvodním koncertem ve Valtické jízdárně. Barokní skladby ze 17. a 18. století představil orchestr Musica Florea se sborem Collegium Floreum pod taktovkou dirigenta Marka Štrincla. Celý večer probíhal na čtyřech místech zámku Valtice, v jízdárně, na nádvoří, v kapli a v zámeckém divadle. Aby žádný účastník nepřišel o bohatý program, byli hned v úvodu návštěvníci rozděleni do třech skupin a označeni barevnou nálepkou. Každá skupina měla své kostýmované průvodce, kteří doprovázeli celou skupinu programem. Po skončení společného úvodního koncertu se tak jednotlivé skupiny rozešly po stopách baroka na zámku Valtice. V jízdárně zůstala první skupina na výuce historických tanců. Dnes na barokní noci budou mít návštěvníci možnost naučit se tři staré tance. Ty tance jsou opravdu originální ze 16. a 17. století. Jsou to tance francouzské, takzvané bránly, které se tančily v kole nebo v hadech poměrně živelně ve městech, na vesnicích i na zámku. Prvním bude bránl de chevaux, to znamená koňský bránl, při kterém se dupe a možná i funí jako koně. A ten druhý, to bude brán l'official, který je zase zajímavý tím, že se při něm střídají partnerky, a to tak, že se vyhazují do vzduchu. Třetím tancem bude barokní společenský tanec, takzvaný country dance, to znamená tanec z venkova. Pochází z Anglie a jmenuje se New Bow Peep, což je legrační název pro anglickou hru na jukanou. A takže i tanečníci na sebe budou během tance laškovně pojukávat. Dalším zastavením bylo nádvoří zámku, kde divadelníci ze souboru Geislers Hof Komedianten předvedli pouliční představení Orbis Pictus Jana Amose Komenského. Současně s představením na nádvoří probíhal koncert vokálního souboru Tiburtina Ensemble v zámecké kapli. Kaplí se rozezněly nádherné středověké chorály. Tiburtina Ensemble je ženský vokální soubor, který jsme založili s kolegyní v roce 2008, pokud se nemýlím. A je to soubor, který se věnuje interpretaci středověké hudby, a to jednohlase hudby, gregoriánskému chorálu a i brané polyfonii a i hudbě soudobé. Poslední zastavení bylo v zámeckém divadle.
Soubor Aladan za Brno Barok předvedl tanečně dramatické představení V moci živlů, vycházející z původního námětu o bájné kouzelnici Armidě. Čtyři přírodní živly postupně ožívají a plní rozkazy své velitelky. Nejen dobrá vína, ale také historickou kulturu nabízí město Valtice. Jedno z kulturních center Jižní Moravy, jedno z kulturních center Lednicko-Valtického areálu.